Dobré odpoledne, vítám vás na našem dnešním setkání v rámci tematické série Kroky ke šťastnému životu. Dnes se společně podíváme na šestý z osmi kroků ke šťastnému životu. Jak o něm hovoří Ježíš Kristus ve svém kázání nahoře. Čtěme ten osmý verš z páté kapitoly u Matouše. Blaze těm, kdo mají čisté srdce, neboť oni uzří Boha. Ale my máme problém. Naše západní individualistická kultura totiž tvrdí něco jiného. Image je všechno. 1. Samuelova 16:7. Tam čteme, člověk se dívá na zevnějšek. Hospodin se dívá na srdce. Můžeme říct, že naše společnost je přímo posedlá vzhledem, tedy tím, jak vypadám a jak působím na druhé. Jestli jsem krásný, inteligentní, úspěšný, rozeznatelný. Ale Bůh se stará o něco jiného. Zajímá se o to, co je uvnitř. Ne to, jak vypadáme, jak jsme bohatí nebo úspěšní. Můžeme říct, že ve skutečnosti se Bůh stará více o naše srdce, než o naše hříchy. Pro ty už udělal naprosto všechno. To je, myslím, jeden z důvodů, proč Kristus říká v tom textu, který jsme už četli, Matouš 5:8, blaze těm, kdo mají čisté srdce, neboť oni uzří Boha. Šťastní jsou ti, kteří mají čisté srdce, říká Ježíš. Ježíšovi posluchači chápali tím termínem srdce celého člověka. S jeho duchovním, duševním, někdy říkáme emočním, i fyzickým životem. Srdce považovali za sídlo charakteru, zdroj žádostí, sympatií, myšlenek, uvažování, představ, vědomí, pohnutek, důvodů, vůle, víry a lásky. A to je jistě důvod, abychom se stavem našeho srdce zabývali i my. Matouš 5:18-19. Však to, co z úst vychází, jde ze srdce. A to člověka znesvěcuje, neboť ze srdce vycházejí špatné myšlenky, vraždy, cizoložství, smilství, loupeže, křivá svědectví, urážky. A nebo u Lukáše 6:45 čteme, člověk je schopen konat skutečné dobro jen tehdy, je-li jeho srdce plné dobra. Když je však jeho srdce naplněno zlem, šíří jenom zlo. Čím je srdce naplněno, tím ústa přetékají. Pokud člověk jedná zle, nestačí pouze změnit zvyky. Je třeba jít mnohem hlouběji, je třeba zasáhnout jádro problému, naše srdce. Přesně podle smyslu textu z přísloví 4:23. Především střes a chraň své srdce, vždyť z něho vychází život. Vnitřek se pokoušíme často měnit tím, že vylepšujeme zavnějšek. Přesně podle toho, jak velí doba. Image je všechno. Kristus však říká něco zcela jiného. Blaze těm, kdo mají čisté srdce, neboť oni uzří Boha. Čistota srdce zde je dána jako klíčová podmínka života směřujícího k Bohu. Není proto žádný div, že moudrý člověk, jak je zapsáno v Žalmu 51., prosí, stvoř mi Bože čisté srdce. Co to je čisté srdce? Mohli bychom rozdělit na několik bodů. Čisté srdce znamená celistvost. Opakem je roztříštěnost, rozporuplnost. Zpravidla, proto použijeme příslovce s předponou roz. Nebo dále autentičnost. To znamená, nekopírujeme nic a nikoho, nepředstíráme nic, nenosíme masku.
Jsme to, co jsme, to znamená, že jednáme stejně bez ohledu na to, s kým zrovna jsme. My lidé se více zajímáme o náš image, tedy o naši reputaci, ale Bůh se zajímá o náš charakter. Reputace nebo image, jakkoliv to chceme říct, je to, jak jsme na veřejnosti. Ale integrita, což je moderní slovo, které bychom mohli použít jako synonymum pro čisté srdce, pro jeho čistotu, ta integrita znamená být stejný na veřejnosti i v soukromí. Dále upřímnost. V tom slově slyšíme jako základ rovnost, přímost. A konečně bezúhonnost. Jedná se o soulad vnějšího života, tedy našich slov a jednání, s životem vnitřním, tedy s pohnutkami, svědomím a způsobem uvažování. Žít čistým životem nebo životem integrity neznamená nechybovat a nic neskazit, ale znamená mít pověst, tedy to, co ostatní lidé mohou vidět, v souladu se soukromým životem, tedy s tím, co nikdo jiný vidět kromě Boha nemůže. Poslechněme si, co k tomu říká Oswald Chambers. Čistota není nevinnost, znamená daleko víc. Čistota je výsledkem trvalé duchovní harmonie s Bohem. V čistotě musíme růst. Pamatujme, že ostrost duchovního zraku závisí na našem charakteru. Bůh nás očišťuje svojí svrchovanou milostí, ale přesto je něco, na co si musíme dávat bedlivý pozor. Žijeme v těle, pohybujeme se mezi lidmi, přicházíme do styku s jinými názory a tak se nám může stát, že se zašpiníme. Okamžitě to poškodí i naše duchovní vidění a chápání. Tolik Oswald Chambers. A zpět do přísloví 3.32. Pán nenávidí lidi s převráceným srdcem, ale raduje se z těch, kteří jsou bezúhonní. Pojďme nyní chvíli uvažovat o tom, jaká požehnání ta čistota srdce nebo integrita může vnést do našeho života. A poté se podíváme na to, co bychom mohli udělat pro to, abychom tu integritu nebo bezúhonnost, čistotu ve svých životech rozvinuli. Takže nejprve, jaká požehnání může přinést bezúhonný život? Osobní vyrovnanost neboli stabilitu, jak můžeme číst v přísloví 10.9. Bezúhonný člověk žije bezpečně, potácí se však ten, kdo chodí po křivých cestách. Nebo o kapitolu dál ve 3. verši. Integrita čestných je udržuje na správné cestě. To je z překladu Message. A nebo podle překladu Bible pro 21. století. Poctivé vodí jejich upřímnost. Proradné zničí jejich falešnost. Můžeme říct, že u takových lidí vyrovnaných se cítím, vedle takových lidí se cítíme dobře. Další požehnání, které ten bezúhonný život přináší, bychom mohli nazvat jako trvalý odkaz. Integrita života je možná jediný náš trvalý odkaz. Všechno totiž, co máme, bude stejně nakonec rozděleno, přejde k někomu jinému, naši práci, výsledky té naší práce, všechno, co po nás zůstává, co je k dispozici těm druhým, tak si to nakonec i ti druzí vezmou. Ale charakter, to, jak ovlivňujeme druhé během našeho života, je to, co zůstává. Podle textu přísloví 27. Šťastné jsou děti toho, kdo žije bezúhonně. A Job 8, 5 až 7.
Píše toto, budeš-li však za Úsvitu hledat Boha a o milost prosit všemocného, budeš-li ryzí a přímý, jistě bude nad tebou bdít a obnoví tvůj příbytek pro tvou spravedlnost. Pak-li toho, co jsi měl prvé, bylo málo, převelice vzroste, co budeš mít potom. Jaké další požehnání? Můžeme to nazvat jako odměna z úst Stvořitele. K tomu text Matouš 25:21. Správně, služebníku dobrý a věrný. Nad málem jsi byl věrný, ustanovím tě nad mnohým. Vejdi a raduj se u svého pána. A podpořme to textem z Žalmu 15. Hospodine, kdo smí pobývat v tvém stanu, kdo smí bydlet na tvé svaté hoře? Ten, kdo žije bezúhonně, ten, kdo jedná spravedlivě, ten, kdo ze srdce zastává pravdu, nemá pomlouvačný jazyk, druhému nedělá nic zlého, na svého druha nekydá hanu, pohrdá tím, kdo je hoden zavržení a váží si těch, kdo se bojí Hospodina. Nemění, co odpřisáhl, byť i ke své škodě, nepůjčuje na lichvářský úrok, nedá se podplatit proti nevinnému. Ten, kdo takto jedná, nikdy se nezhroutí. Pojďme nyní k tomu, jak rozvinout tuto čistotu života nebo jeho integritu. Předně dodržuj sliby, které jsi dal. Přísloví 25.14. Lidé, kteří slibují věci, které nikdy neuskuteční, jsou jako vítr a mraky, ze kterých neprší. A nebo Žalm 15. Když slíbil a pak třeba trpěl škodu, své slovo splní celé beze změn. To je řeč o člověku, který je celiství, integritní, který žije čistotou života. Dále, plať své účty, jak radí Žalm 37.21. Svévolník si půjčuje a k splácení se nemá. Nebo Římanům 13. Ze stejného důvodu platíme například daně. Stát je vybírá v zájmu veřejného blaha a také výběrčí svým způsobem slouží všem, když plní tento svěřený úkol. Dávejme tedy každému, co mu náleží. Komu daň, tomu daň. Komu clo, tomu clo. Komu úcta, tomu úcta. Komu čest, tomu čest. Za další, odmítej se podílet na pomluvách. Přísloví 11.13 dává do kontrastu člověka, klevetníka, který roznáší důvěrnosti s věrným člověkem, který udrží tajemství. A nebo přísloví 10.18. Kdo šíří pomluvy, je hlupák. Další bod vás možná překvapí, co může rozvíjet integritu života. A mohli bychom ho nazvat dávej věrně desátky. 5. Mojžíšova 14.23 totiž zaznamenává zajímavý text. Záměrem desátků je naučit se dávat Boha vždy na první místo v životě. To je podle překladu The Living Bible. Překvapuje vás, že peníze jsou testem naší integrity? Malachiáš 3.8.10, zajímavý další text. Je správné, aby člověk okrádal Boha? A přesto nejednáte jinak. Ptáte se, co jste mi vzali? A já odpovídám, nepřinášíte mi žádné desátky a dary. Vracejte mi skutečnou desetinu všeho, co vám dávám, aby služebníci v mém chrámu měli co jíst. Sami se přesvědčte, za to ocením. Zahrnu vás tolika dary, že je nebudete mít kam dát. Za další, pracuj, jak nejlépe umíš. Přísloví 18.9 k tomu. Se svou prací, kdo se loudá,
je bratrem toho, kdo dílo pustoší. A nebo Efeským 6.6. Ne tedy jen, když jste na očích, ale i když vás nikdo nekontroluje. A nebo dále Koloským 3.23. Pracujte opravdově, ne na oko pro lidi, ale jako pro Pána. No a konečně bod, který rozvíjí integritu života, bychom mohli nazvat buď upřímný k druhým. K tomu texty z 2. Korinským 4. Odmítáme hrát a předstírat. Nemanévrujeme a nemanipulujeme v zákulisí. Nepřekrucujeme Boží slovo, aby nám vyhovovalo. Spíše se držíme toho, aby vše, co děláme a říkáme, bylo veřejné. To bylo z překladu The Message. Co říct na závěr? Jediný způsob, jak žít životem integrity, je dbát na Boží souhlas více než na to, co na to ti druzí. Žalm 119.9 říká, jak si mladík udrží svou stezku čistou. A text odpovídá, musí se vždy držet tvého slova. Jestliže si neudělám čas na čtení jeho slova, za několik dní to pocítím. Jestliže si neudělám čas na čtení jeho slova, pozná to za týden i můj partner. A jestli si nenajdu čas na čtení Božího slova měsíc, pak to poznáte i vy na mě. Prvním krokem čistému srdci k oné integritě života je přiznání, že ji nemám. A tak přiznávám, Pane, že mnohdy nedodržuji tvé slovo, které jsem dal. Přiznávám, Pane, že neplatím vždy včas své účty. Přiznávám, Pane, že občas pomluvám a někdy se mi to i líbí. Přiznávám, Pane, že tě někdy okrádám. Za peníze tvých desátků si platím své účty a když ti pak něco dám, zpravidla to možná nejsou celé desátky. A také přiznávám, že rád si určuje, kdy přijdou, jako by byly moje. A přitom si jasně řekl, kam ty desátky mají přijít. Přiznávám, Pane, že ne vždy podávám ten nejlepší výkon ve své práci. Přiznávám, Pane, že nejsem k druhým vždy upřímný a že mou motivací je často udělat na druhé dobrý dojem. Hřích je osobní, ne soukromý. Není možné si hřešit sám pro sebe, aniž by se to dotklo těch druhých. A to je důvod, proč, Pane, potřebujeme tebe jako svého spasitele a tvoji milost. My k tobě chceme právě teď znovu jít, protože ty se více zajímáš o náš charakter, než o naše hříchy. A proto si chceme nakonec znovu ještě jednou připomenout to, co říkáš. Blaze těm, kdo mají čisté srdce, neboť oni uzří Boha. Co vidíte vy?